Posloucháte Rádio Frekvence 1. Kraus a Blondýna. Ministerstvo vnitra chystá zavedení občanských průkazů už od 6 let. Co vy na to? Nevím, já nevím, jestli to někde dělají. A druhá věc je, jestli jako děti pak budou muset mít, když pojede s kočárkem na procházku u sebe občanku, no. Nebo co, to nevím teda. No, no musíš se prokázat. Je pravda, že ta identifikace dětí asi souvisí s bezpečností dětí, tak tomu bych se tak nedivil. Změny údajně souvisí s rušením rodného čísla jako hlavního identifikačního údaje, což teda znamená, že to bude občanka jenom s fotkou a s jménem? No to je v pořádku, my jsme jediný, kdo má rodné číslo. To jako na západ od nás nenajdete, to by si nikdo nedovolil. Fakt? No aby zjistil, kdy jste se narodila, datum, den a všechno, to vůbec nepřichází v úvahu. Jo. A my si to, já jsem rád, že to tak je, protože tady máme GDPR, utajování osobních dat, všichni nahlašujeme rodné číslo. Je to úplně nepřijatelné a v žádný zemi se to nepraktikuje, když tak používají číslo sociálního pojištění třeba. Tak kritici těch občanek od 6 let mluví taky o tom, že to je nárůst byrokracie. Co byste navrhoval vy? Ale nárůst byrokracie, to je otázka. Pokud to zpracováváte elektronicky, tak to nárůst byrokracie být nemusí. Tady jako kritizovat něco je nejen běžný, ale v Česku je to nadmíru módní, protože spousta lidí si tím dává rádoby sobě najevo, přinejmenším, jak všemu rozumějí. Většinou nerozumějí ničemu, ale to je jedno. Ale to nemusí být tak byrokratický. Dneska občanka je taky, že jo, biometrická, máte tam ty data v tom, máte tam vlastně takovou SIM kartu nebo čipovou kartu, no tak to dítě bude mít taky takové a ty doklady budou takový. Perspektivně vám frknou něco do hlavy hned po porodu. Dají vám tam čipy s angličtinou a půjdete domů. Jo, a hercům tam dají ještě porty, aby nemuseli chudáci no, zkoukaři takhle, portovat, že porty jo? Se dají všem. A ty, co budou hercem, a těm se zapnou. Kraus a Blondýna. A teď jedna od sousedů. Politický matador Vladimír Mečiar se vrací do politiky. Co vy na to? No myslím, že si to myslí a že se k tomu rozhodl a odhodlal. Ale je na cestě. Jestli dorazí do té politiky, to teprve uvidíme. Myslím si, že přece jenom má nějaký roky, tak už to nebude takový trhák, jako býval. Nemyslím jenom tím výkonem, ale i tou přitažlivostí. Slovensko se od té doby přece jenom taky někam posunulo, tak myslím si, že nevstoupí dvakrát do téže řeky. 77. je panu Mečiarovi. To by nebyl ten problém právě, zásadní, no. Ale myslím si, že ta řeka jeho, to řečiště už vyschlo. Promiňte, mě furt v hlavě zní ta písnička, kterou zpíval, kdy se loučil s pánem Bohem, jdu od vás. Ano, ano. Vlastně doteďka je to tak absurdní loučení se. No tak on měl několik darů, který v té době byly důležitý, svým způsobem by se hrály roli dneska. On bravurně, jednoznačně, poměrně jaksi takovým suverénním způsobem slychal často úplný nesmysly, ale dával je tak důvěryhodným způsobem a tak pevně a tak dobře uměl formulovat, že pokud by nebyl předsedou vlády Slovenska, tak mohl být minimálně vrchním šarlatánem. Ta dovednost jeho v tomhle byla ohromná. Na druhou stranu on zase věděl dobře, co lidi chtějí a po čem touží a po čem je ta politická poptávka. A to uměl hájet přímočaře, jednoznačně, brutálně. Pak půlku Slovenska rozdal, tak jak se to v těch letech dělalo, ale to zase jako, aby jsme si nehráli na to, že se to stalo jenom na Slovensku. A to je všechno pryč. Já myslím, že pan Mečiar už moc šanci nemá. Kraus a Blondýna. Svetr, ve kterém Kurt Cobain odehrál legendární Unplugged, se prodal za 7,7 milionů korun. Co vy na to? No tak to si koupil některý z fanoušků, pro který to má hromnou cenu, jinak samozřejmě polovina mladých lidí dneska neví, kdo to je. To mi neříkejte. To vám říkám. Ne. To vám říkám. Kurt Cobain, ale to je ikona, ne snad. No je to ikona, vidíte to na ceně toho svetru. No. A je to ikona s tragickým příběhem, takže je proposvátnila, což jistě cenu svetru zvedlo. Mimochodem, nosil jste svetry nebo nějaký jiný oblečení po starším bráchovi? No jiný nebylo. Vy jste takhle dědil všechno. No a dokonce jako bonusem jednou mohl být u toho, když bratrovi kupovali nový svetr, že jsem stál vedle, abych si užil ten nákup.
ale já stál vedle. Jasně. On si ho pak dal na sebe a šli jsme domů a já šel vedle toho svetru. Já ho dostal za 4 roky už s těma fufníkama, takový jako přešlej byl. Ale... Vypadal trošku jako Cobainův svetr. Kraus a Blondýna. Česká mobilní data dál patří k nejdražším v Evropské unii. Co vy na to? No tak jistě, tak je potřeba ještě zlevnit a má přijít ten 4. operátor, který kdyby přišel, tak si myslím, že to na to vliv mít bude. Ono nemůžete čekat, že oni to zlevnějí rovnou o 50%, protože by si lidi mohli říct, tolik jste kradli doteďka. Tak. A vy jste velký žrout dat? Ano, velký. Stačí vám ty data, co si kupujete nebo si přikupováváte? No podívejte, já jsem se naučil, protože jsem pochopil, že operátor kterýkoliv v Česku vám pořád nabízí, abyste si koupila taštičku, anebo že můžete vyhrát čepičku, anebo že vám koupí kšiltík a takovýhle ty. A když se tam stavíte pak jednou za 2 roky a řeknete, že byste chtěla, ať se pojají na tarif, tak řeknou, vy máte ale hrozně blbej tarif. A já říkám, a proč jste mi nevolali? Mě od vás přišlo 1000 havětí. Ale o tomhle jste nepsali. Tak já teď občas, když jdu okolo, tak se stavím a řeknu, co ten tarif. A skoro vždycky řeknu, ten je blbej. Ale teď už jsem se dostal tak daleko, že jsem si šel pro tarif, o kterým nevěděl ten prodavač. A řekl jsem mu, já chci ten, a on řekl, ten nemám. Já říkám, máte, ale vy o něm nevíte. Až ho našel, tak mi ho dal. Já jsem se stal fandou na tarif. Já jsem vůbec nevěděla, takže to je taková vaše tajná obsese, kdy no, jednou za 2 měsíce takhle... Ne, ale potom, co jsem vždycky zjistil, že mě řeknou, jak dlouho to máte, máte hrozný, a teď jsem si uvědomil, kolik prachů jsem poslal, tak od té doby, protože to mám při cestě někdy, říkám, podíváme se tady na kluky u operátora. Říkám, co ten tarif, ať zkusí říct, že je blbě, říkám, proč jste nevolali? Protože mě furt chodí tohle a my ti slosujeme a můžeš vyhrát pozdrav a kup si písničku a tady máš zdarma omalovánky. Já ne, já chci výborný tarif, mě nezajímají tyhle cetky.